O čem kniha vlastně je? Hlavní hrdina, nepříliš horlivý student Martin, se jednoho dne rozhodne, že vynechá přednášku a raději si dojde pro koblihy. Místo toho, aby si na nich pochutnal, se ale ocitne na jiné planetě. Jak se to stane, to vám raději nebudu prozrazovat, ale odhalím alespoň, kam příběh povede dál. Martin je záhy nucen z planety uprchnout, protože po něm jde místní univerzita. Snaží se dostat zpátky na Zemi, ale vesmír ho neustále přivádí na jiná, roztodivná místa. Po cestě potká Oakvana. Ten létá od planety k planetě nabízet různé zboží. Je to zkrátka kosmický podomní obchodník. Tak tomuhle Oakvanovi se Martina zželí a vezme ho na palubu, aby mu pomohl. V příběhu potkáme Sjuty, kteří se dorozumívají tykadlem a vykadlem. Seznámíme se s leptuchy, kteří si neustále dělají ze všeho legraci. Neberou nic vážně, takže se mezi sebou nezabíjejí kvůli žádným neschodám. Občas se zabíjejí jenom ze srandy. Tihle leptuchové provádějí ostatním civilizacím různé kosmické vtípky, například vytlačováním z prostých obrázků do obilí. Potkáme Kroulony, což jsou neviditelné, bojechtivé obludy. Příběh je zastihne ve chvíli, kdy vyhlásí válku všem podomním obchodníkům. A tentokrát se tomu nikdo nediví. Celá galaxie se shodne, že tihle obchodníci jsou zkrátka otravní. Hrdinové kvůli tomu zažijí sérii napjatých situací, bitek a útěků. To je k zbláznění hlavně pro Martina, protože není na takový životní styl zvyklý. A jediné, díky čemu si udrží jakous takous příčetnost, je pomyšlení na to, co kdysi na Zemi nedokončil. Nákup koblich. Podaří se mu to nakonec? Vrátí se spokojeně domů? A co vlastně domov znamená, když už jste viděli tolik světů?